Ostrí kluci jsou zpátky. Nejdřív tlačíte auto rychlejc, mnohem rychlejc, než jezdí moje máma. A pak použijete led jako jiní lidi obvazy. A pak si procházíte z dma. Kdo teda kluci nás jste? Tohle jsou Děvenko, ty nejkrutopřísnější vojáčci ever. Belgický harapes a Dolfík Gangrena si to zase rozdají jako univerzální vojáci. Kultovní movie dneska večír.